Přátelé, už za chvíli se vrátíme do nebezpečných vztahů, tentokrát ale v cyklu Jak to dopadlo. Společně budeme prožívat příběh Maxe, tatínka malé dcerky, o kterou usiluje, aby si ji mohl přivést do nového vztahu k nové mamince. Jak jeho příběh dopadl, to se dozvíte, když s námi zůstanete až do konce. Být matkou, být otcem je to, po čem toužíme. Ale je to tak vždycky? Já jsem samozřejmě rodinu chtěl, ale u Moniky to nikdy nevypadalo, že bych chtěl. Jsem pochopila, že ty o děti vůbec nestojíš, že absolutně nemá žádný mateřský cit. Ty jsi máma a ty prostě se musíš o to dítě začít starat. Teď já tě nemůžu zastupovat, ty seš její máma. Prostě od té doby, co se ta Barča narodila, prostě to tam nefunguje jako mezi dcerou a matkou. Prostě si... A já to prostě překousám, já s tím nemůžu dál žít. Jsi chtěla zbavit dítěte? Je to pravda. Takovým způsobem? Je to pravda. Prostě nechtěla to být těhotná. To už je moc. Ale moc, já bych ji neodsuzoval. Já prostě miluji Blanku a prostě chci si ji vzít. Ono je to možná lepší. To co, tak jsem si to fakt nepředstavovala. Pojďme k příběhu, který se týká vlastně vašeho syna. Ano. Týká se vašeho syna, potažmo on se týká vás a já úplně na začátek se chci zeptat na jednu věc. Já vím, že vy jste žila dlouho s Maxem sama od smrti vašeho muže. A Max, když si našel svoji přítelkyni, tak já to řeknu tak, jak to je, jak jste mi to řekla. Dobře. Že vám není prostě příjemná. Není, to máte pravdu. Jinými slovy, vy ji nemáte vůbec ráda. Nemám ji ráda, z začátku jsem ji ráda měla, ale potom... Když se ukázalo, že ne, že to není ta pravá jaká nevěsta, je, jo. Že to není ta pravá nevěsta pro mýho syna, skutečně. Hmm. Řekněte mi na začátek, jaký je vlastně Max, protože to mě fakt jako zajímá, už jenom z toho hlediska, že maminky většinou nedají na to svýho syna dopustit. No, nerada bych to takhle přímo řekla, ale Max se vychovávám od jeho 10 let vlastně, kdy mi zemřel manžel. Hmm. A neměli jsme to jednoduché, jinak Max, jak bych ho popsala. Hodný kluk, solidní, čestný a... Pomáhal vám? Pomáhal, vždycky pomáhal a měl spousty, jako, no, spousty zájmů. Hlavně se teda věnoval hokej. To byl jeho, to byla to jeho je. Jako hlavní záliba, hlavní jeho koníček. Abyste ho podporovala vždycky. Podporovala jsem jeho, jak to šlo, no samozřejmě, tak aby se mohl věnovat tady tomu koníčku a jinak jako do hospody nechodí. Kamarády má samozřejmě, ale musím říct, že to je hodnej kluk, no. Zaklepejme to. To je hrozně fajn. Potom se seznámil se svojí přítelkyní. Ano. Když vezmu Moniku, takovou, jaká je, tak byste to teďka říkala, na začátku jsem jí měla ráda. Nutno říci, já znovu to zopakuju, aby to pochopili úplně všichni, Max pořád s vámi bydlí. To znamená, teď tam bydlí i Monika. No, Monika tam bydlí, no. Bydlí a nebydlí. A nebydlí. Prostě Monika z začátku byla, je byla vlastně jako fajn holka. Mm. Řekla jsem si chytrá, příjemná, sympatická. Takže samozřejmě jako každá máma jsem si přála, aby se Max jednou dobře oženil, aby se založil rodinu a byl spokojený, šťastný. No, z začátku to vypadalo, zdálo se, že by si mohli rozumět. I já s Monikou bych řekla, že jsem se z začátku rozuměla. Jasně. Ale pak se to nějak po roční známosti se vlastně vzali. A Monika to nedlouho otěhotněla. No, ale... A narodila se? Narodila se Barborka, ale já začátku, jako byli ale, jsme všichni... Ale Barborka super, teda já vidím už teďka no, na vás. Barborka, jo, narodila krásná... se Barborka a prostě babička pookřála. Krásná holčička, zdravá, černý vlásky, modrý očička. Takže já, když jsem věděla, že teda Monika je těhotná, tak jsem okamžitě nakupovala výbavičku a myslela jsem, že společně budeme chodit. Ovšem Monika bohužel nejevila jakýkoliv zájem, jako kdyby se jí to vůbec netýkalo. Jo, na těhotenství nějak neprožívala, na porod se nepřipravovala, že by se něco scháněla, nějakou výbavičku. To prostě nebylo, takže už v této chvíli jsem si říkala, že něco není v pořádku. Byla jsem zklamaná a Max pochopitelně taky. Tak, to mě teďka zajímá. Teď jste řekla větu, Max pochopitelně taky. Oni neplánovali rodičovství, oni nemluvili o tom, že budou mít děti, oni... A teď to řeknu hloupě, oni se nepřipravovali tedy spolu? On
netlačil svoji přítelkyni ženu vlastně k tomu, aby nějakým způsobem se připravila na to, že se Barborka narodí? Tak on asi s tímhle tím nepočítal, s touto variantou. Já nevím, jak dalece se spolu mluvili o rodičovství, to se ne, to, to nevím. Ale já jsem si právě říkala, že do těch záležitostí svých dětí nebo svého dítěte se prostě plést, pokud možno nebudu. Jasně, lidi nemají. Jenomže teď už nastala taková situace, kdy už jsem si říkala, že už, je to, že už se musí nějakým způsobem ta situace vyřešit, protože už to takhle nejde dál. Vy jste říkala, že vlastně taky Max byl takový už nešťastný po tom, že si nevěděl rady. No jistě, nevěděl si rady, probírali jsme to spolu, ale prostě Monika zřejmě nemá nějaký mateřský put nebo cit v sobě, jo. Což se někdy stává, že jo, třeba na to úplně tak nemůže, ale je to prostě tak a já jsem samozřejmě z toho nešťastná. To chápu. Takhle to jsem chápu. Si to nepředstavovala. To chápu. A hlavně babičky bojují za svá vnoučata, maminky bojují za své syny, když to teďka řeknu. Chtějí to štěstí. Maruško, věci jsou v životě někdy tak, jako že si je člověk opravdu nevymyslí. To je prostě... Stane se to a je to. Stane se a stanou se věci, které ho nenapadnou. Jste to tady teďka řekla, jsou prostě ženy, které nechtějí mít děti, což je jejich rozhodnutí, je to svobodné rozhodnutí. Jsou ženy, které nechtějí mít svoje děti a to dítě se narodí. A jste tady teďka řekla, jako, že třeba to mateřství jako ne úplně chtěla. Zase na druhé straně pořád je to lepší alternativa, než kdyby se dítě odložilo, kdyby zatajovala mateřství a já nevím, co všechno, protože tady těch příběhů už bylo tolik. Že vždycky vidím v tom něco špatně. Já bych byl hrozně rád, kdyby se dneska podařily věci, když ne vyřešit, tak alespoň nastavit nějakou cestu. No přesně tak, aby se nějak se to řešit prostě musí. Já vím, že to tady asi dneska nevyřešíme pravděpodobně. Tak ty věci, málo kdy se ty věci vyřeší úplně do důsledku, protože ona i to, co vypadá tady ve studiu, tak jako, že to nějak dopadlo. Tak jenom co zajdete za ty kamery, tak vlastně se lidé kolikrát pohádají a už se spolu nikdy nesetkají. Je to prostě různé. Monika, teď si představte, že sem třeba Monika přijde. Pohádáte se s ní nebo nepohádáte? Nebo, netuším teda, netuším. Vy jste říkala, že kdyby tady nemusela být, že budete nejraději. No já takhle bych byl radši, samozřejmě. No. Zase, kdyby tady Monika nebyla, tak bychom nic nevyřešili. Ten posun asi nenastal. Budete vůbec, si prostě povídat jenom se synem? To by zase nemělo žádný smysl. Tak pokud Monika přijde, no tak se to pokusím nějakým způsobem. Vyřešit. Aspoň si vyřešit, no aspoň si o tom promluvit. A, protože já už jsem nevěděla skutečně kudy kam, proto jsem sem přišla. Pojďme si ji poslechnout. Babička Marie mě nemá ráda. Hodně jsem se snažila. Ale vím, že pro ní nejsem dost dobrá, ani jako manželka, ani jako matka. A vím, že se to nedá změnit. Když tak člověk Moniku poslouchá, tak já tam cítím takovou bolest trošku, i to, že se vám nezavděčila. Jo, že prostě asi ty věci jsou v životě trošku jinak, než vypadají. Takže to cítí prostě jinak, tak. Nebo každý má svůj názor. Ona je prostě taková, když to vezmu na to vizuálně, taková holčička. Holčička, která prostě se třeba ještě na to mateřství necítila. Tam já malinko jenom říkám, a to nechci nic podsouvat, jestli třeba neměla být rozumnější Max, neměli si dávat víc pozor, neměli prostě... Tohle nevím. Já vím, na to se jich všechno zkusíme zeptat. Začneme u Moniky, která právě teď přichází. Moničko, zdravím. Zdravím, dobrý den. Babička Marie, Marie jako taková, na začátku tě měla ráda, teďka už tě nemá úplně ráda. Ty věci samozřejmě dostávají vždycky jiný spát a jiný nádech ve chvíli, kdy v tom partnerství, manželství přestanou některé věci fungovat. Moni, já jsem říkal, že se budu ptát na věci, které jsou zase hodně choulostivé. Já to tady opakuju často, ale říkám to proto, že se sem tam objeví nějaký nový divák a je důležitý, aby věděl, že
si tady moc servítky nebereme. Tak, to je pravda, ona mě nemá ráda. Marie. A víš, proč tě nemá ráda? Nevím, protože prostě má ráda jenom svého syna. Mě jako nemá ráda, nevím proč. Že tě jako ignoruje? Jako, asi se mi nějak nepřirostla k srdci, já nevím. Prostě možná žárlí, já nevím, proč mě nemá ráda. Asi chce mít toho syna jenom pro sebe. Nevím. Ne, nemůže to být. No určitě, jako kdykoliv, Moniko, já jsem tě měla ráda, když jsi se s Maxem seznámila. Chodili jste spolu nějakou dobu, pak jste se vzali, já jsem se těšila na vnoučata. Jenomže pak jsem pochopila, že ty o děti vůbec nestojíš, že absolutně nemá žádný mateřský cit. Jako, teď Max přece se o tebe pečoval. Chodili jste spolu, já nevím, na různý kulturní akce. Z začátku jsem s vámi chodila občas i já, když jsme si v podstatě docela rozuměli, my dvě spolu. Tak já nevím, tady byla otázka, jestli jste si s Maxem dopředu rodičovství naplánovali nějakým způsobem. Mluvili jste o tom, že ta situace došla až do těchto těch krajních mezí? Tak já Maxe miluju, vždycky jsem ho milovala a prostě pro mě to je nejdůležitější člověk na světě. No dobře, ale já jsem se ptala na rodičovství, jestli se plánovali rodičovství. Přeci není možný, teď, když si porodila dítě, Barborce jsou 2 roky a ty se absolutně o ní nestaráš. Když jsi si naposledy, já nevím, povídala, četla nebo malovala, když to dítě potřebuje cit, potřebuje, má tě, Barborka tě má strašně ráda, to jsem poznala. Uh-huh. Já nevím, jak to chceš řešit tohleto dál. Dítě tam se musíš povídat, teď. Jo, to je prostě hrozně všechno těžký. Já ještě když s náma a vím, že mě nesnášíš a nemáš mě ráda, tak je to pro mě těžké v tomhle prostředí ale vůbec jako fungovat. Ale spíš tu situaci, já jsem nešťastná z té situace. To není, že bych tě nesnášela vyloženě, ale pokud se spořídila dítě, pokud se narodila Barborka, tak přeci musíš se jí nějakým způsobem věnovat. To dítě musí cítit nějaký zázemí, to, že jí má máma ráda. Tak já miluji Maxi a pro něho jsem byla ochotná, jsem ochotná udělat cokoliv na světě, aby byl šťastný. Já do toho vstoupím, ale k tomu štěstí patří opravdu i to miminko, který se vám narodilo. A Moniko, milovat svého muže, ty jsi tady říkala větu, jestli na tebe maminka nežárlí, jestli nechce Maxe pro sebe. Teď tady slyším zase opak, že ty chceš Maxe pro sebe. Nežárlíš ty trošku na svoji dcerku, protože vlastně tím, že se narodila, tak ti bere Maxe, který se jí věnuje víc než ty. Mě, promiň, při vší úctě, já respektuju to, že u někoho to mateřství není prostě úplně na té top příčce. Znám i maminky, které z mnoha důvodů, někdy existenčních, musí rychle do práce a to miminko vychovává třeba manžel, nebo babička, nebo dědeček. Prostě to se děje. Nebo se najme chůva. To jsou všechny věci, které bohužel ten dnešní svět dělá trošku jinak, než bývávalo zvykem. Ale ty jsi doma, o tebe je, a troufám si říct královsky, postaráno jako o princeznu. Je to tak? Jsi rozmazlovaná? Ano. Starají se o mě jako dobře. Tak, ale ty tu lásku Barborce moc nevracíš. A ty si to uvědomuješ. I když jsme spolu mluvili v zákulisí, ty si říkala, jo, já ji mám ráda, ale prostě... Když já bych vám ráda pomáhala. Že jo. Já pracuji v drogérii, toho času taky moc nemám, ale musím si brát dovolenou nebo neplacený volno, abych vůbec zastoupila vlastně tebe. Když já tě nemůžu zastupovat, ty seš její máma. Já jsem babička, mám ji ráda, ráda vám pomůžu, jak jsem řekla. I finančně bych vám vypomohla. Ale musíš se taky trošku snažit. Když jsi doma a co, nějakou práci z domova, malinkou snad máš, ale kde to je vidět? Máš spoustu svých zájmů, pořád někam chodíš. To není už možný, když jsi pořídila dítě. Není možný prostě dát, aby se o něj staral Max a já. Ty jsi máma a ty prostě se musíš o to dítě začít starat, jinak to budeme muset nějakým způsobem řešit. Taky trochu. Já chápu, Maruško, že jedete jako parní válec, teda s plomenutím, ale je důležitý to ze sebe dostat. Přátelé, příběh Maxe, to je ten, který vás nenechal vůbec v klidu, nenechal vás chladnými a dnes se dozvíte, jak jeho příběh dopadl.
Být matkou, být otcem je to, po čem toužíme. Ale je to tak vždycky? Já jsem samozřejmě rodinu chtěl, ale u Moniky to nikdy nevypadalo, že bych chtěl. Jsem pochopila, že ty o děti vůbec nestojíš, že absolutně nemáš žádný mateřský cit. Ty jsi máma a ty prostě se musíš o to dítě začít starat. Teď já tě nemůžu zastupovat, ty seš její máma. Prostě od té doby, co se ta Barča narodila, prostě tam nefunguje mezi dcerou a matkou. A já to prostě překousnu, já s tím nemůžu dál žít. Ty jsi chtěla zbavit dítěte? Je to pravda. Takovým způsobem? Je to pravda. Prostě nechtěla být těhotná. To už je moc. Ale moc, já bych ji neodsuzoval. Já prostě miluji Blanku a prostě chci si ji vzít. Ono je to možná lepší. To tak jsem si to fakt nepředstavovala. Já jsem ti slíbil, že tady s tebe neuděláme otloukánka. Já vím, že jsi sem ani moc nechtěla, já vím, že jsi říkala, no, co já tam budu dělat, co já tam budu říkat a tak dál, ale ty věci by se měly nějakým způsobem narovnat, už proto, že v tom vašem životě spousta věcí vůbec nefunguje. Vůbec nefunguje, vůbec nefunguje ani ve vztahu k Malé. Navíc ty to víš, že z části bydlí s Maxem, z části nebydlí s Maxem. Když zrovna nejsi u Maxe, tak vlastně nemáš u sebe ani Barborku, ale stará se babička, stará se Max. A to jsou věci, které nejsou úplně normální. Úplně normální. Proto se zeptám, ty tady říkáš, miluju Maxe. Nemiluješ ještě někoho jiného třeba? No, ne. Ne, určitě ne. Takže Max byl jako ten, kterýho jsi zvysnila, který se ti prostě líbil jako muž, do kterého se zamilovala. Přesně tak. Plánovali jste děti? Plně tak ne, spíš Max jako chtěl hodně mít dítě. Takže ty jsi nechtěla. Takže Barborka je prostě jenom proto, že jsi jí přál Max? Tak jak jsme se rozhodli prostě proto, aby jsme byli jako spolu a aby tam to dítě, tak jsme měli a aby prostě jsme byli jako šťastná rodina. A nebylo to náhodou trošku jinak všechno? Nebylo to třeba tak jenom proto, aby Max neodešel někam jinam? Tak jsi řekla, že prostě bude Barborka? Ne. Ne. Já jsem viděla, že mě miluje a že já miluji jeho a prostě chtěl už, přišel čas a chtěl mít prostě tu rodinu A ty si děti nechtěla teda. Ale tohle to já jsem vůbec nevěděla, že jsi nechtěla vůbec žádný děti mít. To jsem neřekla, že jsem nechtěla mít děti. Já jsem to viděla v okolí, že jo, že kamarádky měly třeba už rodiny nebo tak. Každá holka přeci se těší. Těhotenství to pro tebe, ty jsi se tvářila celou dobu, jako kdyby se tě to opravdu netýkalo. Všechno jsme zařizovali my a teď si představ, že Barborka poroste. Za chvíli bude chodit do školky, pak bude chodit do školy, musí s ní dělat úkoly, nakupovat pomůcky a povídat si s ní, učit se s ní, všechno. Jak to bude dál tohle? Já bych to chtěla vědět, jak to bude dál. Jestli s Maxem hodláš zůstat, starat se o dítě. Samozřejmě s ním hodlám zůstat. No. To nevím. Jako já, když jsem byla těhotná, tak jsem to konzultovala, že s kamarádkama jsem se bavila, jak se třeba cítí, jak to prožívají oni, to těhotenství. A kamarádky ti dávaly jenom cenné rady, nebo i ty, které byly méně cenné? A chci slyšet pravdu. Tak obojí, dávali mi i ty cenné rady, i ty méně cenné rady. Prostě oni to prožívali možná trošku jinak, to těhotenství, než jsem to prožívala já. Položím teď otázku, kterou jsem si myslel, že nikdy v životě nepoložím. Kdo je pro tebe důležitější? Max nebo Barborka? To je docela jako... Já se tě ptám. Drsná otázka. Kdo je pro tebe důležitější? Já jsem ti říkal, že se budu ptát na věci, které budou nepříjemné. Prosím. Řekni popravdě. Co cítíš?
Mě by to taky zajímalo. Tak oba jsou důležití. Ne, to není pro mě odpověď. Ty se Mařina má ráda Maxe, že jo? Aj. Není to náhodou prostě, tak, že jsou kamarádky, na které ses obrátila? Jak se můžeš Barborky zbavit? Zbavit? Ještě než se narodila? Ty jste na to přišel. Ne, já jsem na to nepřišel. Jenom ty kamarádky. Příště pouč, aby to nevyprávěli. Komu? No to nemyslíš vážně, Moniko, tohleto teda. Já jsem ti říkal, že budeme mluvit o věcech tak, aby byla Barborka šťastná z toho důvodu. A ty víš, že jsem ti to říkal v zákulisí. Že jsou někdy prostě věci, které by si lidé měli říkat a nejde vůbec o nějakou televizi. Ale jde o to, že se někdy potom můžou stát věci, které jsou daleko horší. Je mi tohle, jste nařknul, že jsem se chtěla Barborky. Ne, já jsem tě nenařknul. Ale víš, že se sama ptala, jestli funguje horká vana červené víno. Ty se chtěla zbavit dítěte? Je to pravda. Takovým způsobem? Je to pravda. Prostě nechtěla být těhotná. To už je moc. Ale moc, já bych ji neodsuzoval. Neodsuzoval a nechci tě odsuzovat. Je to prostě tak, že pro tebe byl Max vždycky důležitější a nechtěla si dítě. Jenom mi řekni, je to pravda? Dívej se mi do očí, prosím. Je to pravda? Jako možná ti to připadá úsměvný, ale to je pro mě jenom taková ta oklika, že člověk neví, z který do který. Když řeknu, že Max byl pro mě důležitější, tak prostě... Tak je to v pořádku, tak nelžeš. No. Na to, aby jsme mohli pokračovat, tak budeme potřebovat vašeho syna. Nebudeme ho poslouchat prostřednictvím tady té obrazovky, protože je to úplně zbytečný a upřímně vůbec nevím, s jakým pocitem sem teď bude vstupovat, jestli vůbec přijde, protože nevím a měl na výběr, jestli chce všechno slyšet, anebo jestli naopak měl na uších sluchátka, poslouchal muziku, nevím. Nevím, myslím si, že to poznáme jedna, dvě, protože Max právě teď přichází. Zdravím. Slyšel jsi, neslyšel jsi, měl jsi sluchátka, neměl jsi sluchátka. Slyšel jsi to, co se tady říkalo? Jasně. Jasně. Musím se zeptat i tebe, protože maminka je naštvaná na Moniku. Probíráme tady věci, které nejsou vůbec příjemné, protože se týkají vaší malé dcerky. Vy jste neplánovali spolu děti? Stalo se to jenom tak, jako že se to stalo prostě? No neplánovali, neplánovali. Já jsem se o tom kolikrát snažil s Monikou mluvit, ale Monika byla bezkonkurenční, že prostě nechce děti. Prostě, že nechce děti, že za to zatím není zralá. A já jsem prostě už chtěl, že mám nějakou stabilní práci, stabilní příjem. A prostě jsem chtěl samozřejmě s Monikou založit rodinu, že se nám to šlapalo, milovali jsme se samozřejmě. Takže já jsem samozřejmě rodinu chtěl, ale u Moniky to nikdy nevypadalo, že bych chtěla. To byl ten problém takový. Jasně. Jaký to bylo, když potom otěhotněla? No jaký to bylo? Přišla mi taková strašně zvláštní Monika. Taková, jako jsem ji neznal, prostě jak říkám, když vlastně, než se narodila Barborka, když byla vlastně v těhotenství, tak vlastně jsme měli super vztah, prostě super. Výlety, dovolený, prostě všechno super. Jasně. Ale prostě najednou otěhotněla a už jenom ta zpráva, když mi to řekla, jo, tak prostě jsem z ní nevycítil tu lásku. Ale to si vlastně já beru teď zpětně. V tu chvíli vlastně mi to nepřišlo nějakým způsobem. A teď zpětně, jasně, když to vezmu, tak
prostě vůbec nebyla z toho nadšená Monika, že jo. Já naopak jsem skákal do radosti, že máme. To prostě já jsem chtěl dítě, chtěl jsem založit rodinu a... Víš co? Budeme probírat věci, které jsou hodně nepříjemné. Udělej si takovou nějakou pohodu, rozval se do toho časa, protože ono je to fakt důležitý, jo. Fakt jako doma v obýváku prostě. A... Byť seš takový hodně energický mladý chlap, tak... Mě překvapilo, když se začal tady ten příběh celý vaší rodiny rozmotávat, že prostě každej ví něco, každej si myslí něco a dohromady vlastně vy nevíte dohromady vůbec nic, ale vůbec nic. Nikdo nic neví do důsledku. No. A to si troufám říct, Marie, i na vás. Ani vy nevíte úplně všechno. A to není jenom to, co teďka tady posloucháme, ale... Ty jsi teďka říkal, mám dobrou práci, prostě ten život už je nalajnovaný, můžu se postarat o tu rodinu. Já jsem se ptal Moniky, jestli tě Monika miluje. Monika tě miluje, nakonec možná jsi slyšel přes to všechno, že mluví docela potichu, že jsi pro ní ten nejdůležitější v tom vztahu, důležitější než vaše dcera. Samozřejmě to já z ní cítím, ale já potřebuji, aby prostě měla ten vztah k tomu dítěti, že jo? Já tomu rozumím. Já z ní cítím to, že mě miluje. Já to z ní samozřejmě cítím, ale já potřebuji, aby milovala to dítě. No jistě. Aby prostě němu dala totální, prostě plnou, 100% péči prostě. A jak o tom doma mluvíte? No jak o tom doma mluvíme, s ní se o tom vlastně dá se říct ani mluvit nedá. Ona tak jako... taková, že prostě to má na háku, prostě se o tom chceme nějakým způsobem mluvit. Když vlastně ona o tom nechce mluvit, tak já si radši Barču vezmu a jdu si s ní někam hrát, prostě. Já si s ní většinou hraju, takže já radši jdu pryč, než abych se s ní o tom bavil, protože se s ní o tom nedá bavit. Jasně. Prostě otevřeně. Jinými slovy, ty seš ten krmící tatínek, koupací tatínek, hrací tatínek. Ano. A když toto není, protože jsi v práci, tak to zastupuje maminka. Tak zastupuje maminka, ano. A to prostě to je to... Střídáme se, no. Co prostě mě nejde přes srdce. Já jsem ji vždycky miloval, dokud se nenarodila Barča, miloval jsem ji. Bylo to pro mě těžký, ale prostě tak je to dál nejde, že jo. Prostě já potřebuji, aby prostě to moje Barča měla lásku i od mamky, prostě to je prostě důležité, aby prostě jak ta rodičovská láska mezi dětmi, aby prostě máma měla na háku, to prostě nejde. Bo já jsem si takový, že to prostě nepřekousnu. Maxi, ještě tak poslouchám, tak ono to má všechno logiku a beru tě jako fér chlapa, který prostě jenom nenašel se svojí láskou společnou řeč. Ta společná řeč rovná se to, že se narodilo dítě, který ona nechtěla. Znovu říkám, Moniku, vůbec neodsuzuju za to, že prostě necítí mateřství. Já to neumím jinak nazvat. Na druhé straně tě miluje. Na straně třetí je tady maminka a ty pořád žiješ u maminky a Monika tam občas je, občas není, protože někdy je s kamarádkama, někdy je prostě někde jinde. To je váš život, to mi je v celku úplně jedno, jak se tady ty věci vlastně nakumulují, ale... Já jsem přemýšlel, když jsme si s kolegy kreslili tý kolečka, aby jsme to všechno správně poskládali, že ta chyba je opravdu v té komunikaci, v tom, že lidi spolu prostě nedokážou mluvit, nedokážou si říct, co je prioritou, nedokážou si říct nějaký požadavky. A já to začnu malinko rozplítat. Svoji mámu máš rád? Samozřejmě. Ano, mám ji rád, samozřejmě. Jednou, když maminka říkala, že když čekáte rodinu, že byste se měli vzít, tak ty si říkal, ano, měli bychom se vzít, bude svatba, vezmeme se, budeme plná rodina. Pak jste mamince vysvětli, že ta svatba bude taková malá, že se vezmete jenom spolu. Ano. A byť si to maminka myslí, že jste se vzali, tak jste se vůbec nevzali. Marie, nejsou manžela. Promiň, mami, ale... Nejsou manžela. Aspoň říct. Jenom spolu žijí na hromádce. Já jsem chtěl, aby jsi byl šťastná, aby jsi myslel, že jsme se vzali. A dělal jsem to pro se o tom mohli promluvit. Já nevím. Musím dovídat tady. Prostě je to tak, no. Bohužel už to nevrátíme. Už jsem si to jednou řekl a...
tak se věci mají. Nejsme manželé. Na druhé straně, Marie, já vás uklidním, ono... je to možná lepší. Na ty situace asi možná máte pravdu. Já vím, že o tom budete přemýšlet o sobě, jestli jste někde neudělala chybu, jestli... Člověk přemýšlí pořád dokola. Ovšem. Zas na druhé straně, v dnešní době lidé... Vlastně vůbec není podstatný, jestli se vezmou, důležitý, jestli spolu jsou a jestli vychovávají děti, nebo jestli jsou to spolu šťastní. No, to je to... ten papír. To je priorita, no. Já, akorát je to pro mě trochu šok, protože jsem se myslela, že manželé jsou, tak tady se to dovědět. No. Ono těch věcí, které se tady dneska dozvíme, je asi víc. Stále sledujete příběh Maxe a jeho dcerky. Jak to celé dopadlo, to se dozvíte, když s námi zůstanete. Být matkou, být otcem je to, po čem toužíme. Ale je to tak vždycky? Já jsem samozřejmě rodinu chtěl, ale u Moniky to nikdy nevypadalo, že bych chtěl. Jsem pochopila, že ty o děti vůbec nestojíš, že absolutně nemá žádný mateřský cit. Ty jsi máma a ty prostě se musíš o to dítě začít starat. Teď já tě nemůžu zastupovat, ty seš její máma. Prostě od té doby, co se ta Barča narodila, prostě to tam nefunguje mezi dcerou a matkou. A já to prostě nepřekousám, já s tím nemůžu dál žít. Ty jsi chtěla zbavit dítěte? Je to pravda. Takovým způsobem? Je to pravda. Prostě nechtěla být těhotná. To už je moc. Ale moc, já bych ji neodsuzoval. Já prostě miluji Blanku a prostě chci si ji vzít. Ono je to možná lepší. To co, tak jsem si to fakt nepředstavovala. Mami, musím něco říct prostě. O tobě taky, já prostě mám přítelkyni, která prostě má čtyřletýho prcka, prostě já jsem se do ní prostě zamiloval, prostě nějakým způsobem nám to už něco přes rok funguje a prostě já chci Moni tě prostě opustit a prostě chci být s Blankou. To už je moc. Prostě moc srdce mi táhne. Srdce mě... tě táhne tam a pak jí nám jako... Tak jsem si to fakt nepředstavovala. Já jsem si to taky tak nepředstavoval. Dokud jsme neměli Barču, tak jsem si to taky tak nepředstavoval. Představoval jsem si, že budeme mít spolubroucnost, ale prostě od té doby, co se ta Barča narodila, prostě to tam nefunguje mezi dcerou a matkou. A já to prostě nepřekousám, já s tím nemůžu dál žít. To musíš prostě mě pochopit. Já jsem prostě rodinný typ a nedokážu se smířit s tím, že ty o to dítě vlastně nemá zájem. Ale jak jsi nemohla takhle podvádět celou dobu, že já to vůbec nevím. Co ti na to mám říct? No prostě se to stalo, prostě teď jsem to tady řekl, prostě věci se mají takhle, prostě přesto nejde vlak, já prostě chci tě opustit, můžu ti nějakým způsobem první měsíc pomoct se vším, ale prostě já prostě miluji Blanku a prostě chci si ji vzít. Máš dceru? Já si myslím, že už si asi vycítila nějakým způsobem poslední dva měsíce, že už tam ta láska mezi náma není, to teď, jestli ne, tak lžeš teď sama sobě, protože to oba dva cítí, to je moje mámka mezi náma, že to tam prostě neklufe funguje, že já to takhle prostě odmítám, to takhle prostě mít svůj život, aby prostě matka mýho dítěte prostě se k němu nechová jako ke svým dítěti. No. A vlastně máš ho kvůli tomu jenom, že jsi se mnou. Vymluvíš mě, ale to já prostě... To už je moc informací. Stačí. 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 To mi nestačí, stačí. Ano. Stačí. To mi nestačí. Stačí, protože... Je moc rychlý. Je dobrý, že jsi to dokázal, protože já jsem si myslel, že to nezvládneš říct. Já jsem tě trošku zazbabil. Na druhé straně, ty si říkal, že to je pro tebe jediná šance. Ukázalo se to teda jako smršť něčeho, což... Já jsem říkal na začátku, že je škoda, že tady nemůžete mít víno. Já vím, že to je na láhev. Tohle už. A vůbec to nechci zlehčovat. Na druhé straně, víte, ono někdy, Marie, je docela důležitý, že se to člověk dozví takhle. Jakože úplně se to na něho vysype. Bylo to skutečně vysypaný teda. Promiň, mami, já jsem tohle vůbec nečekala. Nějakým způsobem jsem tě mě chtěl zatěžovat, když to bylo vlastně nějakým rozkvětu s Bankou, jo, abych se prostě řekl, že mám jí rád a pak třeba by to neklapalo, tak jsem chtěl prostě radši počkat. Prostě radši jsem, až budu vědět. Nevíte prostě, co, já zase musím... Bezprávnou chvíli prostě jsem. Musím říct, a Moniko, a to se omlouvám, ale to se musím zastat i Maxe. Ono, když chlap něco očekává od své přítelkyně, se kterou má dítě, ono, když chlap
od chvíle, budu říkat početí toho dítěte, zjistí, že už nefunguje vůbec nic. A jenom slyší, že ho ta přítelkyně miluje, ale vlastně už to nenaplňuje ani podstatu toho milování. Ty věci se dějí jinak a zvlášť, když je tam pak malá holčička, musím tentokrát říct sám za sebe, že tě chápu. To většina lidí si myslím. Fakt tě chápu. Já vás chci ale jenom přesvědčit. Já jsem ti říkal, když jsme se bavili v zákulisí, jaký možnosti pro tebe do budoucna jsou. Je to pravda? Bavili jsme se o tom? Bavili. Bavili. Připravoval jsem tě na všechny alternativy. A to, co je pro maminku úplným tajemstvím, to jsem tobě naznačil. Já vím, že to je... Můžu poprosit kapesníky, prosím. Děkuju. To už je dneska moc teda. Mně to je líto. Je mi to líto. Ale kdy jindy, než teď, se ty věci můžou vyřešit. Aby si i ty byla spokojená. Já jsem ti vysvětloval, že jenom Maxe mít nemůžeš. Víš to? Mít Maxe znamená mít Barborku. A já vím, že to zní hrozně špatně, ale... Byť se nedá říct, že bys ji neměla ráda, tak prostě ty k ní nechováš vůbec žádný cit. Ale vůbec. Říkala si to sama. Pravda. A není to nic, za co by ses musela stydět. To tak prostě je někdy. Stanou se ty věci. Akorát jste o tom měli mluvit. Já pozvu ještě jednoho hosta. To úplně vyním. Přichází Blanka. Blani, ahoj. Ahoj. Pojď opatrně. Teď jsem si chtěl říct, kam jdeš, ale chápu to. To je. Blani, za prvý děkuju, že jsi přišla, protože přijít do této situace je... Myslím si, úplně nepříjemný. Na druhé straně máš tady Maxe. Jo. To, že se máte rádi, tak já si myslím, že to už jste si během toho roku asi dokázali. A musím se zeptat na jednu věc, protože to tady padlo. Ty máš jedno dítě. Ano. Jako svobodná maminka vlastně. Ano. Jaký je Max táta? Nebo jinak, je táta pro to dítě? Výborný táta je. My jsme se vlastně seznámili na dětském dnu. Kde? Na dětském dnu? Ano. Tam byl tam s Barborkou a byl upoutalně vlastně svým šarmem, byl charismatický, výborný. No, ve vztahu k Monice teďka vyprávě tady ty věci asi není úplně příjemný. Jak jsem malinko naznačil, tak kdo je tady nejstatečnější, je Monika, protože s Monikou jsme spolu mluvili dlouho. Brali jsme všechny možnosti a alternativy, které jsou a které tady padnou. To, že to vezme takovýhle spát, to se omlouvám. Za to chválím Maxe, ale já jsem strašně rád, že to dokázal ze sebe říct. Že tady teďka nemáme žádný tajemství, není tady žádná bublina. Maxi, ty si to říká, ty si chceš Blanku vzít, o tom mluvíte. Chci si Blanku vzít a chtěl bych, aby řekla Blanka, co? Co? Já nechci úplně zranit Moniku, já chci, aby to řekla Blanka. Je to dneska, Marie, opravdu na infarkt. Je to náročný. To, co jste slyšela, ještě není úplně všechno. To je... Takových zvratů dneska, že? Prostě já to řeknu, prostě máme, čekáme další miminko s Blankou. Čekáte dítě? Prostě čekáme miminko, ano, je to prostě... Prostě paráda, krásně. Protože se cítím prostě plnej té lásky, prostě to, co jsem vlastně od toho života já čekal. Prostě mít partnerku, která prostě miluje děti, má dělat v mateřské škole, takže ten s dětem má.
Prostě já jsem máme teď nejšťastnější na světě. Prostě. Dobře. Čekáme miminko a prostě... Aspoň, že tak. Aspoň, že je tak. Prostě, je mi to líto, Moni, ale prostě je to tak. No, takový, to je takovýhle život. Prostě já jsem se taky teď trápil ty dva roky, když jsem já prostě viděl tu tvojí ten tvůj nezájem o naší Barču. Taky jsem se trápil, aniž bych to dával najevo. Já takové věci nedávám najevo, aby se zase mamka by se trápila, aby se ty trápila kvůli tomu, že se trápím, já ne. Teď prostě je to úplně nějaký... jedno, že já se budu trápit a že si to by to taky bylo, ale úplně jedno. To by to ale bylo taky úplně jedno, že já jsem se trápil. Ty od těhotenství teď ty tři roky jsem se trápil. Ty tam najdeš nějakou jinou ženskou. Ty si prostě potřebuješ najít chlapa, který prostě nechce založit rodinu a bude šťastná, to uvěřím. Ale nezlob se, ale se mnou bys šťastná nebyla. A ty proč? Jak měl jednat, když jsi byla takhle chladná? A ty jsi viděla, že má rodinu, že má děti, že má babu. Ale já jsem dobře, připravil, ale ona věděla, že já jsem s tebou nešťastný. Ona je učitelka, ona nechtěla vzít tátu od rodiny, to já jsem šel prostě za ní. Ne, že by ona zbalila mě, ale ano, já, to není její chyba. A tobě nebude vadit, ty, že on potom udělá to stejné tobě? Ale proč já bych to udělal? Já se nic cítím, ona se bude starat o moje děti, my budeme mít tři děti. Že se ti nedá věřit, jak je vidět. Vůbec. Ale když tomu chlapovi dáš to, co chce, naplníš ho láskou a bude spokojený, tak nemá důvod. Se naplňovala láskou celou dobu, sám to říkal. Asi málo, koukuj se ho nedala. Tak asi v tom to bylo taky. Promiň, ale ty si uděláš dítě a chováš se takhle. Jak takhle? Jako? Tak chladně prostě dítě to je dár, to nemůže mít každá ženská. No. Jako. Ty to bereš automaticky, ale prostě uvědom si, že to je něco krásného. To je teď já úplně nemožné. Takhle jste to vyřešili. Prostě. Zůstali jste skoro do konce a už za chvíli si budeme povídat s Maxem, o kterém je celý dnešní příběh, ale samozřejmě je také o jeho dcerce. Jak ten jeho příběh dopadl, jak ten jejich příběh dopadl, to se dozvíte. Maxi, tvoje, jak to dopadlo? Z kterého to vezmeme vlastně konce, protože ty si to vlastně tak trošku ve studiu zamotal všechno. Myslím si, že jsi se vlastně rozhodl, že ten svůj život si prostě přizpůsobíš. A teďka to nemyslím zle, ale vlastně sobecky pro sebe. Pro sebe tak, aby to fungovalo, aby ti to vyhovovalo, aby si byl šťastný, třeba můžu tak říct. Tam to vlastně nebylo zřízku, ale tam jde o to, aby bylo vlastně šťastné já i moje dítě. Že tam není to nějaký sobecký, že by to bylo. Ne, to vůbec, takhle jsem to ani nemyslel, no jasně. Ale prostě jsem byl s Monikou nešťastný a prostě neměla cít našemu dítěti a prostě já jsem potkal Blanku, která miluje děti a prostě to je to, co já k životu potřebuji. Takže jsem se prostě pro to rozhodl, prostě té lásce, prostě, no, srdce člověk neporučí. Prostě. To určitě ne. Když teďka pominu tvoji ženu a to, že samozřejmě jako vzdát se dítěte, to je asi nejhorší rozhodnutí, které by žena měla v životě dělat. Já si vůbec nedokážu představit, že bych něco takového měl řešit. Ale ty si mi říkáš, že vy jste o tom mluvili hodně doma. Hodně jsme o tom mluvili, vlastně jsem dokonce i s Monikou vlastně po odvysílání jsme se sešli. S tím, jak jsem říkal, že vlastně budu platit byt, to platí a domluvili jsme se, protože jsme chtěli, já bych chtěl mít své dítě u sebe, jelikož ona k tomu nemá cit, tak jsme se rozhodli prostě s Blankou pro adopci. Fakt, až takhle. To pro Moniku nebylo lehký, když ten si tomu nemá, ale prostě furt je to její dcera, ale prostě já jsem jí to prostě vysvětlil tak, že prostě musí být s někým, kdo jí prostě bude dávat lásku a prostě jí to neměla. Takže... A myslíš si teď, když vlastně řešíte takovýhle věci, protože vy ještě řešíte, ještě to není všechno dokonáno, soudně. Ty jsi mi říkal takovou věc, která, a to teďka nemyslím, aby to vyznělo špatně vůči Monice, ale že vlastně od té chvíle, kdy máte maličkou u sebe, tak vlastně ona úplně ochladla, Monika, že vlastně jako sice ty jí pomáháš, platíš byt, ona se s malou občas vídá, ale vlastně je to takový, jako že, jak kdyby to bylo cizí dítě. Je to tak, no, prostě. Myslíš si, že se jí ulevilo? Pravdu. Řekni mi pravdu. Já jsem ohledně toho dítěti, ano. Ale myslím, že ta zátěž tam je to, že jsem ji opustil já. Jasně. Protože ona byla na mě strašně moc vázaná. Fixovaná, ano. A prostě k tý barborce ten cít neměla tam prostě. Já prostě tam, ona jí nechybí, tam jí chybím já. A k tomu samozřejmě asi i ta Barča, jako ta rodina. Jako ty, že teď možná, jak už o to přišla, tak prostě jí to třeba dochází, ale... A myslíš si, že dokáže vlastně opustit
teď ten vztah, to pouto k tobě, protože ty si říkáš, že ona vlastně, když ti píše teďka textovky, tak píše tobě, že jí chybíš, že vlastně je škoda, že to tak dopadlo, ale vlastně o maličké Baronce nepadne ani slovo, ani zmínka. To nepadne, no. Tam prostě ona je vlastně fixovaná na mě, ne na tu Barču, prostě tam mě fakt přijde, jak prostě kdyby ji nebrala, jako kdyby ji někde sebrala, prostě, jo. No, je to zapeklitý, je to zvláštní příběh, který zase věřím, že ve vztahu táta-dcera tam bude geniální. Tam jako. Je to super, tam prostě od té doby, co prostě jsme takhle i s Blankou, tak prostě má tu Blanku má strašně ráda. Fakt je fixované, jo, rovno. Prostě strašně málo, prostě když my máme u sebe s Blankou, tak je strašně málo se stane, že by jí chyběla ta mamka, prostě, jo. Že je tam s náma, vlastně má tam u sebe Renka, že jo, Blanky syna, takže ano. Prostě je ve svým, prostě cítím z ní, že ona šťastná tam a tím vlastně jsem šťastný já, že jo. A tím jsme šťastná celá ta rodina i s tou Blankou. No, já si tě přiznám, že vlastně ten příběh sám o sobě je hodně zvláštní, hodně silný a tak trošku postavený na hlavu. Ale na druhé straně, jestli jde o štěstí dítěte, jestli jde i o tebe, což samozřejmě taky, tak si troufám říct, že vlastně všechno to, co bude prožívat do budoucna Monika, tak to chce jenom čas a myslím si, že najde partnera, který prostě nebude chtít mít děti a vlastně bude šťastná, protože najde zase nějakým způsobem tu druhou nit z toho klubíčka svého života. To je přesně, jak jsem říkal vlastně ve studiu, kdy vlastně ona potřebuje k sobě někoho, kdo opravdu nechce ty děti a s tím ona bude opravdu šťastná. Že já, jak jsem říkal, jsem rodinný typ, já prostě potřebuji mít rodinu a rodinu mít šťastnou pohromadě. Prostě. A nemůžu koukat na to, že vlastně matka dítěte prostě nemá totální zájem. Já jsem se to snažil překousnout, ale bohužel prostě to nešlo. Maxi, za nás za všechny. Hodně štěstí a samozřejmě maličká dělá radost. Samozřejmě, samozřejmě. Maximálně jsem šťastný teďka. Se ta Monika to nemá lehký, taky mě to samozřejmě trošku bíjí, ale jsem šťastný, malá je šťastná a... Super. A je to super. Paráda.